Tak to pěšiš za náma za chviličku přiběhne. Nebo spíše přikonektí. No, každopádně určitě je dobrý, že jsme se dostali až semka do toho prodloužení finálního. Zdravím. No, určitě. Já jsem musím říct, že jsem to tady čekal. Čau, čau. Tak jsem zvědavý Urbano, jak dopadne, poprvé se nám moc nepovedl. No a to bude už na Kenu, jak jsi spokojný. No tak náš první vyhraný zápas na Keně, za dva roky co hraju Ačka, tak já jsem musel spokojený. Co za dva a půl. No viděli jsme od vás, dále a ty mi jsem povedal prakticky ten dost nudné kola, teda akorát Preza se tam pokoušel vždycky tunelom jíst. Dozadu. No my jsme taktiku jsme zase vymýšleli tak nějak z setupu, nebo ani nevymýšleli, prostě jsme si řekli, že to budeme hrát tak nějak jak vždycky, akorát kdo kam jde. A vyšlo to, no. Vidíme, no, vyšlo to, třeba pogratulovat. Vidíme, jestli budeme dělat nějaký změny na Urbanové. Ještě sami nevíme, no. Vidíme setupu. No tak to bylo zajímavé mít, či zahráte na jistotu, alebo zkusit nějaký ráž, alebo uvidíme, či nás překvapíte, no. Nějaký. Snad to bude sama, no, tak to prodloužím. No uvidíme, já bych se ho radši bral, kdyby se to párkrát, párkrát potáhlo, nech to bude napínavé, ale tak uvidíme. Je to na vás. To já radši ne. No tak, GLF, nech se darí a nech uvidíme dobrý zápas. Taky doufám, ať to dobře skončí. Jo, čau. Jo, čau. No tak nikdo z těch soupeřů neprozradili, co chtějí hrát. U CZ to chtějí vymýšlet až teď. Tokové už asi něco vymýšlený mají. Tak, čo, jak to vidíš? Čo myslíš, komu se podarí vyhrať? Tak to si netroufám říct. Ale doufám, že konečně se mi povede ten můj tip 6 remíz, no. Bylo by to určitě pěkný. Co myslíš ty, ale? Jak to vidíš ty potom, co jste hráli z UCC, vlastně to prodloužení taky? No my jsme se snažili skoro vyrašovat, respektive za ten East jsme se pokusili zautočit na ten West, já jsem tam dostal bohužel granát hned na začátku. Respektive těsně předtím, jak jsem já ho dohodil můj. No a Cido tam prehrál ten boj, myslím, že s lahvou. Jako nacvičené jsme ten útok mali, no v setupe, ale už jsme ho zo párkrát robili v hře a Urbana jsme mali celkem dobře nacvičeného. Bylo to škoda, jsme to čekali, že to zahráme lepšie. A myslíš, že ten zápas taky, teda myslím, to prodloužení ovlivnil hodně Tatran, anebo spíš tak celkově celý tým? No, keď nastupoval Tatran, tak si to hovoril, že UCC mají na Urban nie najlepšiu zostavu, čo se teda nepotvrdilo, i keď možno jsme to, respektive my jsme to dost posrali. Ale určitě ho zahrali dobře, no. Dobře ho zahrali aj teraz proti Dogom, i keď teraz tu nemají Tatrana. Takže, ne, pardon, je tu Tatran? To jsem se ani čoval, kedy přišel Tatran. Přišel Prezu. No doufám, že si zase Famix si nešel zakouřit, no Famix vypadá, že ne. Protože se tady poskakuje, si tady pobíhá, si tady po mapě. Oba dva týmy se shodli na tom, že to je opravdu pěkný zápas a myslím, že to sami můžeme potvrdit i my. No, to je pravda. Já jsem... V začátku to bylo takový nudný na týmech Keně. Ale potom, když se UCC dostali do Honoru, tak Dogové ukázali, že Jaša to mě. No já už nemám sílu si tady určitě něco bindovat. No asi Krašer, to ještě to tady ještě něco binduje. Slejmana binduje, lebo ten nám vystřídal.
nikoho. Ale jsem to mal znova prebindované. Aha. Už se tady ptají na naše typy, ale oba dva jsme se zkrašené podli, že zatím nevíme, jak to dopadne. Když Kraše, opravdu si netroufneš někoho typnout? Fuha, no, ťažko povedať. Váhám nad tým, či UCCčka skúsia nejaký rush, i keď začínajú zaísť, takže by nám mohli možno ukázať znova jeden z tých dobrých útokov. A no, či to dogové ubránenie, ťažko povedať, i keď asi tak na 70% by som povedal, že obidva týmy budú hrať skôr defenzívne a stačí prostě prehrať dve kola a končíš, takže je to také, že no, riskovať sa možno nevyplatí, ale ťažko povedať, no. No, já myslím, že určitě bude dost záležet na tom, v jakém rozpoložení tým celý je. Což myslím, že UCC mají teďka navrch, vzhledem k tomu, že vyhráli tu Mount McKenna. Určitě se jim zvedla motivace. Zase mají šanci vyhrát. Ale zase Dogu může hrát v prospěch toho, že tady na Urbanu už jednou vyhráli s UCC. Pravda, že i těsně, ale přece jenom je to výhra. Uvidíme, no, 20 sekund nám ostává. Šance jsou úplně vyrovnané a dostáváme se věc mediej na začátek zápasu, kdy jsme byli. Až na to, že stačí dvě kola na výhru, dvě. Dvojbodový náskok. Tak uvidíme, začínáme právě teraz. Lahva Delta, Freedom Bčko, Flemix teďka zase stavuje do centrál. Vybehl do Charlie. A Enjoy je v Charlie a teďka se stavuje do Ruina. A Flemix teďka utočí na Ačko. Topis zabil Freedom a Lahva zabil Instincta. Pardon, teda Instinct zabil Lahvu. A Kenny zabil Flemixiho a je to 4 na 1. To bylo opravdu rychlý. Jenže teďka zůstává na Ačku. Jenže Bčko už někdo dělal. Teďka Jenže zabil Tatrana, ale je to zbytečný. Topis už dělá Bčko. I když Enjoy teďka začíná dělat Ačko, tak to asi nestíhá. No a všechno mám přestal dělat. Jo takhle, Tatran nestíhl dělat Ačko. Takže Enjoy mám vřadit pořád to je to jedno na tři. Chyba. Ale to Enjoy stick asi teda moc velké šance nemá, keď je červený. A je to tak? UCC vedou 1-0 po prvom kole. No to asi takový to rychlý kolo. Tak jak vás, rychle tu tam rychle pokilili. A server vypadá, že je správně nastavený. Je to tak, zajist nám pojdu teraz do govia. Dogové se pokusili sice o útok, ale bohužel jim nevyšel, no. Z začátku to vypadalo opravdu slibně, ale potom bohužel to dostali dva hráči rok a Flemix zůstal sám na centrále a to už bylo ztracený. Máme to opět setup. A už jdeme naživo. Tak, takže UCCčka mají jednobodový náskok, uvidíme, či se ti ty tvé remízy podaria naplnit nějak. Já doufám. Glahva utíká opět na Ačko. Tatran se pokoušel spamovat, nikoho netrefil, Freedom jde na alfu. A Tatran nestihl jít do Bčka.
Pokoušel se střelit Freedom, a to se mu nepovedlo. To píš až granát na alfu. Angel teďka pokusil hodit granát do Bčka, to se mu nepovedlo. Ne, pardon, byl to smoke, tak si to nechtěl házet Bčko, samozřejmě měl před Bčko. Od Lima, ne, červený. Za to nám se stále ještě topis. Ale Kenny háže smoke nebo granát, teď se nejsem jistý, ale byl to smoke. Flamix mu nic se neděje. Ale přijde teďka zrovna Instinkta, který vyrašoval Alphovou ulic. Tatran červený v Bčku, ještě s topisem za Bčkem, Kenny na Charlie, to jsou tři. Varioři UCC. Takže paní Dogové mají početní výhodu. A jenže si jde teďka po levý římce se podívat na Bčko. Ale spadnou, to je chyba. Topis teďka zrobil Flamixyho. Ale jenže teďka jde na topise. Anže zabil to pisem, s tím Kenny zabil Freedoma. Tatran zabil Inže, je to 2-1. Lahva je teďka. Ale lahva teďka zabil Kenny, krása. Tatran je rudej. Měl by si uhlídat remízu. Neměl by tohle riskovat. Je rudej přeci jenom. A vrací se taky do Bčka, nebude, nechce riskovat. No, teď bude asi takový čekání, 2,5 minutový. No, určitě v tom čekání máme výhodu UCC, přece nevedu 1-0, Dogoja, jak to pokazí, tak bohužel, no. No, já bych spíš řekl, že by to mohli pokazit UCC, vzhledem k tomu, že Tatran je červený, lahva zelený, vypadá, že není ani nějak postřelený. Takže nevím. No, ale já nečekám, že se lahváč pustí do nějakého útoku, přece jen. Ak by to posral, tak UCC vyhrajou, takže radšej bude hrát možná na tu remízu. I když přece jenom Tatran to dosti dostal a to by mohli Dogové vědět. A lahva by to mohl využít. Každopádně kluci taky nebo dva kempy, no. Přesně tak. Už mi to připadá jako tak, jako ty první 3 minuty na Mount McKinney. No ještě, aby se nám tu někdo začal plazit někde po prístole, alebo po schodu. No, myslím, že se dočkáme prvé remízy, uvidíme, či ještě dalších 5 nás bude čekat. No tak toto zatím ještě remíza nebude, že jo? Toto bude no, remíza jenom 5 minuta toho, no. Každopádně povedal bych, že vidíme ten fakt kvalitní zápas, vidíte, že obě týmy se snaží a v prvom kole útočili Dogoja, sice jim to nevyšlo, v druhém kole jim to skoro vyšlo. Tatranovi ta hlava nechybala, aby dostal. Tam ta lahva se teďka hraje s těmi pokřiky, spíš pokyny. Ukazuje nám, že všechno je v pohodě. Se nehodá nikam jít. Oba dva vykloní doleva. 15 sekund a vyzeráte na tu remízu, no. Jo. Tak, 5 sekund je tu prvá remízka, tak možná se dočkáme dalších 5, těžko povedať. No já jsem spíš myslel jako remízi 1-1, 2-2 a takhle, ne takovýhle remízi to je... Jo, to tak, je, no tak to se možná těžíme na také 6-6. No,
Pokud teďka Nagoya vyhrají to kolo za East, no. No spíš, pardon, za West. A zdá se, že do Gova se tu zasekli, nikdo nešel do Westu? A ne, to nevěděl, to mám rovně. A paha, pardon, tak já jsem to nějak přetrhl. Jsem si hovoril, že to má být. Stane se, mně se to při minulým zápase taky stalo. Až potom asi po 15 sekundách mě fix zastavil, že to je mission planning, ale už je to life, no. A dva jdou na Dotu, dva jdou na B. Myslel jsem teda tady rok. Takže tím to pěšky bere granát a háže ho přímo do Bčka. Fanix zabil Instincta, ou. Flinta zabil Instincta pěkně. A Freedom zabil Topise a Instinct dostal Topise. No to vyměnili se tady pěkný granáty. Mezi tím je Fanix na Charlie. Lahva je teďka rudej, dostal to od Tatrana. Kluci by teďka mohli využít toho, že oba dva jsou teďka na levé straně, Oba dva jsou na, na southové straně. Takže, kdyby zautočili randomně z Alfy, tak mohlo by to vyjít. Kenny mezi tím se tady pokusil trefit Famixiho, který je v Charlie. Kenny se totiž přesunul na Delta East. Famix jáří granát do Ačka. Uvidíme, co to Satranem udělá. Nic to neudalo, protože se tam Famix netrefil. A Kenny se přesunuje na centrál. To by Famix nemusel čekat. No, Kenny bere granát a bude házet za Charlie. A hodil to do ruin. Škoda, samozřejmě nikoho netrefil. No je to z takovýto kempeňky, pardon, kempení. Váhová věčka rudej, takže ale si předal granáty v Famiximu. Flame tam ještě spamoval ta strana. Ale pěkné, že obidva týmy se snaží utočit, nehrajou nějak kempersky, snaží se do toho dát všetko. I keď potom teraz, teda se už nedá čakať nějak. Velký útok. Já bych řekl, že Kenny se ještě pokusí tam na ně naběhnout. No vidím, jak by Flame zkoušel jíst na jistý, keď nepředpokládám. No vidíme, vyzerá to zatiaľ. Je to 2 minuty, že bude znova nějaké dlhší čakání a remízka, no. Ale nevím, protože Lahva se teďka přesunul na Deltu a Flamixy je mezi ním v Charlie. Ale Kenny tam nejhle vyběhne. A Kenny zabil Flamixyho. To je chyba. Lahva je pořád na Deltě, takže pořád ho tam může pokryt Kennyho, kdyby chtěl nahoru zautočit z vrchu. Pardon, z centrálu. Kedy vyběhá a bude tam mít lahváča? A zabil lahváča. Tak, toto predogo vůbec nevyzerá dobře, 2-1. Ale kluci, pravda říct, že kluci už nebudou mít tolik času, aby ho tam atakovali oba dva zároveň. Že no, dobrá, na tu minutu že obě dva jedou z jedné strany. Že Freedom bude mít dost nábojů. Ale oba dva jdou z jedné strany, to je chyba. Naběhnou tam jeden po druhým, no, samozřejmě tam takhle půjdou, no. Kenny mu tam bude házet, oba dva tam budou něco házet. Jeden tam bude házet Smouka. A Kenny mu tam bude házet flashe. Ne, granát. Ale špatně ho hodil. Ale Freedom vybehol preč a Freedom bude běžet na East.
Tak uvidíme, či se mu to... Chyba. Ale dostal to od Kennyho. Dostal jsem to na 2-0. A UCC vyhrávali tento zápas. A také vyhrávají první místo na AASK Lize. České samozřejmě, československé. Já jsem byl trochu překvapený, co tam Frido robil, ale myslel to dobře. Škoda, že mu to nevyšlo, no, bylo by to zajímavé, kdyby se mu to podarilo. Škoda přeškoda, ale tak hra je hra. Do Gumu se to tentokrát nepovedlo. A dá se říct, že UCC zase vybili dogy na tom Urbanu přesně tak, jako předtím rychlou rotu. Tedy vás. No, je to tak. UCCčka to nakonec zatěhli do vítězného konce. No, myslím, že by mi bylo na škodu sem ještě přizvat někoho z team leaderů. Topis nebo... No, Topis by mal být na cestě. Protože když nám Topis říkal, že jsme moc nečekali, Topis už je tady. Čau, tak gratulujeme k výhře. Díky moc. Já musím pochválit všechny kluky, no, co hráli, ty vole. Tereza hrál vlastně po měsíci pomalu a výborně hrál taky Kenu a Cíďa s Kenem a Tatrany taky ukázali, no, že umí hrát. No, co se týká k tomu Prejezlovi, tak to tu Kenu teda nějak nemůže si povedat, že by extra zahrál, on asi moc dobře nepočuje, že? Já nevíš, to má úplně nejlíp taky než jak jsme si představovali, ale hlavně, že jsme vyhráli, no. No tak, ubránili jste se dobře a ten Urban teraz, no, pěkný útoky, no, vyšlo vám to dobře, no. Jo, bylo to napínavý, no, remízku jsme měli, to bylo něco jiného než s váma. Tam se nám povedli dát hry hnedka na začátku dvě a pak ještě to bylo ještě. Ještě teda jste mali možno šťastě, že se vám podarilo teda Kennymu zabít Freedoma, který to rašoval na East. No, no, to Trance stěžoval, že mu tam rašujou, tak Kenny se o něm postaral. Každopádně to bylo pěkně spravené, no. Gratulujem k výhře, vyhrali jste celou ligu s Dogmy jste sice prehrali na Woodlandě, ale tak myslím, že teda jste ukázali, že prečo ste to vyhrali, Urbana ste dobre zahrali, si ste z neho prvýkrát prehrali, ale teraz ste to dobre vynahradili, ukázali ste, že to chcete zaútočiť za obidve strany. Každopádne výborný, no, akorát škoda, že odstúpili z ligy EDčka a Exiti, no, že sa nezúčastnili, to by to bolo asi zase. No, Exiti, ty by to, teda to by bol asi typ každého, že by to vyhrali, no. Tak, ale Exiti hrajú asi nejakú... Trošku vyšší ligu by som povedal, no. Ale. No, uvidíme, ještě jsem s ním zápas nehrál, tak nevím. Ale výsledky mají pěkný, jo. No to je, možná bychom mohli spravit nějaký zápas. Vy jako vítěz proti Exitom, no. Můžem klidně, no. Když se to domluví. A taky bych dal jednu mapku, mi jednu i voní. No, tak je to jako celkom dobrý nápad, uvidíme, či se vám to podarí vyhrať. Uvidíme, co na to Exiti. No, tak já ti to ještě raz pogratuluji, myslím, že vám těž a zavoláme si sem Hlaváče, no. Já taky. Já si budu mať bohu jako náhodu. Už se těším na videa. Jo, tak čau. Taky mějte se, čau. No vypadalo, že Topis toho je úplně nadšenej. No určitě, ještě tuto lahou výraz napíšeme. No čo, jak jsi viděl zatím tento zápas, kým přijde lahváč? No tak, nevím, nebyl tam nějak zápas, bylo to opravdu takový prodloužení. Jenom tři kolečka to byly. A prostě UCC měl jasnou převahu, no. Jenom to je kolo teda, to nebylo to až tak žavý. Ale jinak jasná převaha. No myslím, že si to určitě zasloužili vyhrát. Vyhrát tady tu ligu. I když teda
No, je to tak. Natrénovali, tak... Bylo vidět, že toho Urbana si natrénovali pěkně, tu McKennu sice nenatrénovali, ale nakonec vyhrali. Bohužel dogové zjavně tak dokonale nenatrénovali, jako by se dalo čekat. Tak, ještě počkáme na hlavu, který by mal každou chvíli přijít. Čau, čau. Čauky, čauky. Tak, čo by si povedal, že byla největší chyba tohto predlžení? První rush tam... Neříkám, že to neměl být rush, ale trošku se to tam pojebalo v komunikaci. No, trošku se zdrželo, pak už to šlo tak... Já, kdo ví, třeba to bylo stejný, no. Nevím, nepovažuji se. A jo, tak to vyznělo i z toho, i z té Keny, ta bezradnost celková. Byla to škoda, no. Urbana jste vyhrali prvého, na Kenu jste vyšli asi s tým, předpokládám teda, že jste ho naskrimovali. Že byste tam mohli vyhrát. Odkrytí mi nemůžu, to už nebyla můj. Bohužel, no, prvé kolo na Urbane jste prehrali, druhé byla remíza, vyzeralo to znova nádejně, ale bohužel, no. Nezbývá než gratulovat UCC, že to vyhráli. Zasluženě, jo. Druhé město není také zlé, že? Přece jen. Není to sice prvé, určitě. Já jenom jedno místo, to je první místo, no. Tak jo, díky za zápas. Určitě viděli jsme dva dobré zápasy, i tam i Kena možno mohla být trochu akčnější. To souhlasím. Ale viděli jsme kvalitní Urban, tak jak první zápas, tak predlžení a myslím, že se bylo na čo koukat, no. Díky, no, díky za pěknou ligu. Neděkuju všem týmům, který mají členy a nedohráli tu ligu. No a to bohužel nebylo bohvěčo, ale vítěza máme přece jen, takže už nám ostává ten zápas o třetí místo a uvidíme, jak dopadne ten, no. Tak, díky za dobrý zápas a nech se darí u dogou. Díky, no. Tak se mějte všichni, čau, ještě gratulaci, no, tě zmírnám. Čau, čau. Měj se pěkně, čau, čau. Jo, ty taky. Tak, já myslím, že to můžeme ukončit. A tak uvidíme, co předvedí rychlá rota proti CSSFK. No určitě, už se na ten zápas hodně těším. Tak zatím naschle. No jo, zatím. Čau, čau.